Ahoj lidi! U logaritmických nerovnic si musíme dávat pozor na některé pasti. První z nich je, kdy je vůbec logaritmus definován, a ta druhá je, že základ toho logaritmu má silný vliv na řešení. Jdeme na to! Na začátek si připomeňme, jak vůbec funguje logaritmus a logaritmické rovnice. Když máme tenhle ten zápis, tedy logaritmus 8 o základu 2, tak logaritmus se mě vlastně ptá, Čím musím umocnit základ, tedy dvojku, abych dostal osmičku? Víme, že výsledek takové operace jsou tři, protože dvě na třetí je osm. To je tedy, co se týče logaritmu. Co se týče logaritmických rovnic, tak tam můžeme vzít zase, tenhle ten příklad, akorát to trochu poupravíme, bude to logaritmus x o základu 2 se rovná třem logaritmy mají ten problém, že pokud je neznámá v argumentu, tak ta má určité omezení. Já buď to můžu vyřešit podmínkama, nebo nakonec zkouškou, ale tady na začátek zmíním podmínky, protože ty budem u nerovnic hodně potřebovat. V argumentu logaritmu musí být vždycky kladné číslo. Tím pádem v tomto případě x -ko musí být větší jak 0. Potom to řešení samotné logaritmických rovnic spočívá v tom, že potřebuju logaritmy na obou dvou stranách rovnice o stejném základu. Na levé straně už logaritmus mám, no a tady potřebuju z té trojky udělat logaritmus o základu 2. A ten vypadá takto. Protože pokud tu chci mít logaritmus o základu 2, tak tady musím dát takové číslo, aby výsledná hodnota toho logaritmu byla 3. OK. No a v tuhle tu chvíli už můžu takzvaně odlogaritmovat. To tedy znamená vlastně porovnávat pouze argumenty těch logaritmů. Takže logaritmy jako bych si škrtnul a už vidím, že výsledné řešení té logaritmické rovnice je 8. Opáčku bychom tedy měli a teďka můžeme přejít k samotným logaritmickým nerovnicím. U nerovnic, jak víme, neexistuje zkouška a tady nám by byla stejně houby platná, protože my si na začátku potřebujeme nutně stanovit podmínky. Takže všechny logaritmy, které tady jsou, tak mají nějaký argument a ten musíme zadefinovat, co vlastně v něm může být. Zde v tom argumentu je x plus 2, což musí být teda větší jak 0 a z toho mi plyne, že x musí být větší jak minus 2. Buď to můžu zapsat takto, anebo můžu zapsat vlastně definiční obor té nerovnice, kterým je interval od minus 2 až po nekonečno obojí v kulatých závorkách tohle je tedy základ. Čísla z tohoto intervalu já můžu dosazovat do tohoto logaritmu. Teď se teprve můžu pustit do řešení té samotné nerovnice. Hledat tedy čísla, která splňují zadání té nerovnice. Postup je stále stejný jako u rovnic, potřebuji mít na levé i pravé straně logaritmus o stejném základu. Trojku už jsme tu na logaritmus převáděli několikrát, takže tu převedeme na logaritmus 8 o základu 2. A na levé straně máme logaritmus x plus 2 o základu 2. Teďka máme na levé i pravé straně logaritmy o stejném základu. Tím pádem já bych se jich rád zbavil a porovnával pouze ty argumenty. Stejně jako u exponenciálních nerovností, tady ale je otázka, jestli ten znak nerovnosti platí i mezi těmi argumenty. A k tomu nám opět pomůže graf. Tento graf má základ 2. A podobně vypadají všechny logaritmy, které mají základ větší jak jedna. Jo, jsou to rostoucí funkce. No a pro mě je teďka důležité, že pokud já chci mít větší logaritmus tady na té pravé straně, tak z tohohle grafu je jasné, že pokud chci mít větší funkční hodnotu, tak musím mít větší argument v tom logaritmu. To znamená, že když chci odlogaritmovat, tak tak jak je tady ten znak nerovnosti zakreslen, tak stejně bude platit i mezi těmi argumenty. Tím pádem já už mám pouze lineární nerovnici, tu hladce vyřeším a vychází mi, že x má být menší nebo rovno jak 6. Tento výsledek mi ale vyplynul z tady této nerovnice. A tu já ještě musím konfrontovat s tím definičním oborem nerovnice, který jsem se zakreslil tady. Nejlépe to půjde vidět na číselné ose. Já když tady zakreslím ty body, které mě zajímají. Šestka a tady minus dvojka. Tak ten definiční obor mi říká, že o dosazení jakéhokoliv čísla do toho logaritmu, respektive do celé té nerovnice, můžu uvažovat pouze, když je větší jak minus dva. Takže ten definiční obor mi říká, OK, minus dvojka tady, tu tam nechcem, ale všechna čísla větší jak minus dvojka jsou cajk. Z řešení té nerovnice mi vyplynulo, že kořeny jsou čísla menší nebo rovná, jak 6? Když toto dám dohromady, tak mi vyjde skutečná množina kořenů a to je interval od minus dvojky až po šestku včetně. Protože co je průnikem těchto dvou množin? No tady od minus dvojky doprava až po šestku včetně. To jsou všechna čísla, která splňují jak ten zelený interval, tedy řešení té nerovnice, tak ten fialový, tedy definiční obor nerovnice. To bychom tedy měli nerovnice, které v sobě mají logaritmy se základem větším jak jedna. Teď zkusíme opačný případ. A to budou logaritmy, které mají základ mezi jedničkou a nulou. Postup toho řešení je stejný. Já si prvně stanovím podmínky toho logaritmu, respektive definiční obor té nerovnice. Takže tady vidím, že x minus 3 musí být větší jak 0. A v tom logaritmu musí být kladné číslo. Proto vidím, že podmínka, která mě omezuje vůbec v tom dosazování, je, že x musí být větší jak 3. No dobře. Co ale potom to řešení samotné? No tak, jak jsem říkal na začátku. Je to stejné jak u logaritmických rovnic. Potřebuju si na levé i pravé straně nějakým způsobem obstarat. Logaritmě o stejném základu. Což ta dvojka úplně nesplňuje. Já bych tu měl rád logaritmus o základu jedna polovina. Otázka teďka zní: co do toho argumentu musím dát, aby hodnota celého logaritmu byla dvojka? No, potřebuju tu dát jednu čtvrtinu, protože jedna polovina na druhou je jedna čtvrtina. Takže takhle jsem si tu dvojku nahradil logaritmem. Dobře, teďka máme na obou dvou stranách logaritmy, takže můžu odlogaritmovat. Ale chvilku ještě popřemýšlíme o tom, jestli se ten znak nerovnosti přenáší i mezi ty argumenty. A opět nám tady poslouží graf. Toto je graf funkce y rovná se logaritmus x o základu 1 polovina. Funkce je to klesající, což jsou vlastně všechny logaritmy, které mají základ mezi nulou a jedničkou. A můžu dobře vidět, že pokud mám dvě čísla, dva argumenty různé, tak pokud ten argument je větší, tak má menší funkční hodnotu než ten menší argument. Jinými slovy, když ta funkce je takhle klesající, tak to pro nás znamená, že pokud má tenhle ten logaritmus být větší, tedy na té y ose má mít vyšší hodnotu, tak jeho argument musí být menší než ta levá strana. Tím pádem platí, že při odlogaritmovávání v logaritmických nerovnicích kdy ten základ je mezi 0 a jedničkou, já musím obrátit znak té nerovnosti. Dál už to je celkem brnkačka, přehodíme si trojku na druhou stranu. No a jedna čtvrtina plus tři, to je kolik? No, když to převedu na čtvrtiny, tak to máme jednu čtvrtinu a 12 čtvrtin, to je vlastně trojka. Tím pádem dohromady tady dostávám 13 čtvrtin. Super, ale já se teďka nemůžu být jistý, že toto jsou kořeny nerovnice, protože já to potřebuju ještě zkontrolovat s tím definičním oborem nerovnice. Není problém. Vememe číselnou osu. No a tady tahle ta podmínka mi říká, že x musí být větší jak trojka. Takže dám tu třeba 0, trojku. A ta podmínka mi teda říká od trojky dál. Dobře. No a tahle ta nerovnice mi říká, že z toho řešení mi vycházejí x větší jak 13 čtvrtin. 13 čtvrtin to je vlastně 3 a čtvrtina k tomu, takže to se nacházíme někde zde. Těch 13 čtvrtin samotných nechceme, takže dávám prázdné kolečko. No a řešením jsou ta x, která splňují obě dvě podmínky. Takže to jsou vlastně x větší jak 13 čtvrtin. Tím pádem můžu říct, že Kořeny nerovnice jsou interval od 13 čtvrtin, a kulatá závorka, protože chci čísla větší jak 13 čtvrtin, až nekonečno. To, co se tedy hlavně potřebujeme odnést z tohoto videa je, že když už dostanu tu logaritmickou nerovnici do stavu jeden logaritmus na jedné, druhý na druhé straně, tak musím uvažovat nad tím znakem nerovnosti. Pokud je základ větší jak 2, tak ten znak zůstává stejný i mezi argumenty. Pokud ten základ je mezi nulou a jedničkou, tak mezi argumenty ten znak se otočí přesně opačně, než byl v té původní nerovnici. Situaci u logaritmických nerovnic ještě můžou zkomplikovat logaritmické vzorce. Ty tady totiž platí taky. Když se podívám na tuhletu nerovnici, tak ta strategie je furt stejná. Potřebuji mít jeden logaritmus na jedné straně, druhý na druhé a pokud možno o stejných základech. Na té levé straně jsem schopný z těch dvou logaritmů udělat jeden. Protože tady je součet logaritmů, tak podle nám dobře známého logaritmického vzorce víme, že já to můžu převést do jednoho logaritmu, ve kterém se ty původní argumenty násobí. No a teďka, jak si tu minus jedničku převedu na logaritmus o základu jedna třetina? No, jedna třetina na minus prvou je kolik? To jsou tři. Jo, takže hodnota tohohle logaritmu je minus jedna a tím pádem to převedení je v cajku. Tak, a teď jsem byl trošku zbrkly, protože my si potřebujeme stanovit definiční obor té nerovnice. Takže mám tady jeden logaritmus a v něm argument, který musí být větší jak nula. A tady druhý logaritmus, který má v sobě taky nějaký argument, který musí být zase kladný. Z toho mi vycházejí dvě podmínky. Jedna je že x musí být větší jak minus 1 a jedna, že x musí být větší jak 1. Pokud to vidím rovnou, tak já si vlastně z tohohle můžu rovnou zapsat, že ta omezující podmínka je, že x musí být větší jak 1. Když se to nakreslím na číselnou osu, zase, tak mám minus 1 tady, chci čísla větší jak minus 1. Zároveň tady mám jedničku, a chci čísla větší jak 1. No a teďka z toho mi vychází, že průnikem těchto dvou množin jsou čísla větší jak 1. Jo, tyhle ty čísla splňují obě dvě podmínky za raz. Tak tohle máznem a zpátky k tomu řešení. Protože ty logaritmy tady mají základ menší jak 1, tak odlogaritmovat můžu, ale musím u toho změnit znak Té nerovnosti. Tady máme součin dvou závorek, které se chovají podobně jako vzorec a plus b krát a minus b. No a my víme, že součinem takových dvou závorek dostanu a na druhou minus b na druhou, takže x na druhou minus 1. A nebo se to mohli roznásobit mechanicky, není problém. OK. Tohle je kvadratická nerovnice, takže zase všechno převedu na levou stranu. No, a kvadratické nerovnice řešíme tak, že já je potřebu převést do součinu. A to udělám tak, že potřebuji najít buď kořeny, jakoby kvadratické rovnice, takže vyřešit rovnici x na druhou minus 4 rovná se 0. Z toho by mi vyšlo, že x na druhou rovná se 4 a ty kořeny by vyšly plus minus 2. A nebo bych tady opět mohl aplikovat ten vzorec, akorát opačným směrem. Vím, že tady mám a na druhou minus b na druhou, tak bych tady mohl vlastně tenhle ten dvojčlen rozdělit do součinu stylem x minus 2 krát x plus 2. Oba dva postupy jsou úplně v cajku. Je jen na vás, jak si vyberete. Fajn. Tohle to už je nerovnice v součinovém tvaru a ty víme, jak řešit. Vezmeme si číselnou osu a na ní vyneseme nulové body, což je tady minus dvojka, a no a teďka vemu čísla z těch jednotlivých intervalů. Takže třeba, když půjdeme zprava, tak trojku. Můžu dosazovat buď tady, nebo tady, je to celkem jedno. Když dosadím tu trojku třeba do těch závorek, tak 3 minus 2 je kladné číslo, 3 plus 2 taky kladné číslo. Dohromady kladné číslo. Když vemu 0, 0 minus 2 je záporné číslo, 0 plus 2 kladné číslo součin záporného a kladného, záporné číslo. No a ten poslední interval, tady nám vyjde třeba minus 100, tak minus 100 minus 2 to jsou, no to je záporné číslo a minus 100 plus 2 taky záporné číslo. Dohromady kladné číslo. No a po mně se chcou vědět čísla, která na levé straně nerovnice udělají číslo záporné. To se stane pouze tady v tom prostředním intervalu. Takže řešením této nerovnice jsou x, která náleží intervalu od minus 2 až do 2. Krání body tam dávat nechci, protože rovnost tady není. Tak, ale já tohle nemůžu brát automaticky jako výsledek celé nerovnice, protože to, co jsem tu vyřešil, pocházelo z této nerovnice a nerespektovalo to, tu skutečnost, že jsme vyšli z logaritmu. Takže, já se podívám ještě na tu podmínku, ten definiční obor nerovnice, který jsme získali odsaď. No a když to dám dohromady, třeba na číselné ose opět, tak to řešení mi vyšlo mezi minus dvojkou a dvojkou. Jo, tady tenhle ten interval. Zároveň do té nerovnice můžu dosazovat pouze čísla větší jak jedna. Tím pádem jako průnik těchto dvou množin ta čísla, která můžu dosadit a jsou splněny obě dvě podmínky, tak to je vlastně mezi jedničkou a dvojkou. Takže když chci zapsat kořeny té nerovnice, tak zapíšu interval od jedničky do dvojky. Ty logaritmické nerovnice můžou být klidně složitější. Můžeme tam používat ještě další logaritmické vzorce, ale stejně ten postup by byl vždycky stejný. Potřebuji dostat logaritmy na obou dvou stranách, odlogaritmovat, a dát si bacha na to, jaké základy ty logaritmy měly, protože to mi ovlivňuje znaménko nerovnosti. Díky za sledování videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ nerovnice prosvědčit ještě lépe, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Projíždím tam všechny typy nerovnic, které jsme brali v mikro přednáškách. Takže lineární, kvadratické, s neznámou vyjmenovateli, exponenciální, logaritmické a další. Taky se podíváme na grafické řešení nerovnic a nerovnice s absolutní hodnotou. Takže všechno, co potřebuješ k písemce, pololetce a nebo třeba maturitě.